Zcela jistě víte, že tuto neděli bude první neděle adventní. Bude 3. prosince, ale já bych chtěl ve vysílání živě z Noe podpořit a možná také informovat o jednom velkém projektu, který začne o pár dnů dříve, a to konkrétně 1. prosince, protože třeba jste zaregistrovali, že se chystá první streamovací křesťanská platforma v České republice, která se jmenuje Filmana. A to bude také naším prvním tématem. Neboť bych do vysílání chtěl přivítat akvizičního manažera tohoto projektu, Karla Studeného. Karle, já tě zdravím. Doufám, že se slyšíme. Ahoj, Libore, zdravím tě, zdravím také všechny televizní diváky, televize Nové. Nevím, jestli diváci slyšeli o Filmaně. Mohl bys na začátku říct, jako, co to vlastně je Filmana? Filmana bude, nebo je streamovací platforma, která vlastně nabízí online sledování filmů s křesťanským obsahem. Hlavně s křesťanským nějakou tematikou. Budou tam dokumenty, filmy i seriály. Bude to fungovat dost podobně jako Netflix nebo Vojo, které už teďka na našem trhu fungují, ale my se opravdu chceme zaměřovat přímo na ten křesťanský obsah. Jaký typ filmu nebo pořadu na Filmaně bude k mání? Myslím si, že ten výběr, který teďka divákům v pátek nabídneme, je poměrně pestrý. Budou tam jak hrané celovečerní filmy, tak dokumenty, budou tam jak tuzemské vlastně tituly, které vznikly u nás, ať už v naší produkci nebo třeba na Slovensku. Potom také spousty seriálů, které vlastně nabídnou možná i trošku jako zajímavější vhled do různých duchovních tématik. Těch věcí, které my plánujeme, bude určitě jako přibývat. V současné době to spustíme asi z 60 tituly. To je vlastně i moje otázka, kam vlastně byste Filmanu chtěli dotáhnout? Jak by měla vypadat, aby se vám líbila těm zakladatelům? My bychom chtěli hlavně tvořit obsah, který bude aktuální a tuzemský. To znamená, naše vize je tvořit i hodně obsahu, který bude pocházet od nás z České a Slovenské republiky. My v podstatě spouštíme Filmanu s tím, co už doposud v naší produkci vzniklo, což jsou třeba film jako Připáně, Církev za oponou, Rok zasvěceného života. Tento obsah tam bude zdarma a bude to v sekci, za kterou nebude potřeba platit. Pokud se Filmana ujme, a my doufáme, že ano, a bude generovat nějaké prostředky, tak my bychom je rádi vraceli zpátky do tvorby nového obsahu, který bychom umisťovali potom zpátky na Filmanu. Ještě, Karle, mi řekni, kdyby některý třeba z diváků, ať už chtěl pro sebe, nebo třeba i jako vánoční dárek někomu jinému Filmanu dát, tedy to předplatné, kolik bude stát a jakým způsobem si to zařídit? Bude to možné dát Filmanu jako dárek a stát bude vlastně měsíční předplatné, bude v hodnotě 150 korun, ale je možné zakoupit roční předplatné na 12 měsíců se slevou, kdy vlastně za těch 12 měsíců zaplatí divák 1490 korun, tedy cenu za 10 měsíců. Takže je tam zvýhodnění 2 měsíců. A tento voucher bude koupit na stránce www.filmana.cz pomocí platební karty, kterou člověk zadá do toho platební brány a vygeneruje se mu vlastně voucher, který fyzicky potom dostane a může ho darovat jako dárek. Já moc děkuji za informace, které jsi nám poskytl, protože já osobně tomu velmi fandím. Dokonce jsme to podpořili i z naší komunity a už se těšíme na 1.12., kdy si to proklikáme, protože Filmana mi přijde výborná v tom smyslu, že člověk má bezpečné prostředí, kde opravdu může si být jistý, že tam najde nějaké hodnoty. Přeju všechno dobré a ať se vám podaří nejen spuštění, ale také udržování Filmany, no a ať se vám daří i v osobním životě a požehnaný advent. Moc děkuji, Libore, za pozvání a divákům přeji taky požehnaný a klidný hlavně advent.